Dobrý večer. Tak já jsem přijela z Humpolce a na začátek mi přijde dobré, abych vám řekla, kvůli tomu, s jakým pracujeme publikem, tak i kde Humpolec je, protože tam je základ pro ty přespolní, aby do Humpolce trefili. My jsme úplně na začátku, když jsme novou instituci Osmičku, která existuje teprve 6 měsíců, když jsme ji vytvářeli, tak jsme na to šli hodně základně. Tak viděli jste mapu Praha Brno-Humpolec, je to v polovině cesty. Osmička je bývalá textilka, a ty tři čísla, která vidíte, tak to je zrovna plagát na program, který zapojuje místní humpolecké občany. Ten program se jmenuje Sirény a je to vždycky první středu v měsíci. Jak houkají sirény v celé republice, tak to je kvůli tomu našemu programu v Humpolci, kde vy víte, že máte běžet do osmičky, stihnete to, protože je to v poledne hodinu k nám a tam potom můžete chodit po městě a dozvídat se, jaké je to umění ve, veři, ve veřejném prostoru a podobně. A na začátku jsme si řekli, že je dobré být připravený úplně na všechno a hlavně říct lidem nějaké, nějaké základní pojmy. Takže tady jako umění, humpolec, osmička, D1, to je takový úplný základ. Hliník to je moment, kdy se to každý s humpolcem spojí, takže tím dosáhneme na publikum na širokou veřejnost přes hliníka. A co se týče místního publika, tak tady vidíte armádu našich teenagerů, kteří k nám chodí do takové školy, jmenuje se to Akademie 8. A tady to jsou pláště, které jsou provázané na naši fasádu, aby je všichni poznali. Oni to celkem rádi nosí, přijde jim to jako taková dobrá móda. Dělali to návrhářky a oni potom s námi spolupracují, kromě toho, že k nám chodí do takové školy a jednou za 14 dní, tak nám pak taky pomáhají. Tak, co se týče publika a nějaké kolektivní paměti, tak z Humpolce je Ivan Martin Rose a těch 50 magorů, kteří k nám takhle přišli, to byla kniha. A to byla poznámka, kterou mi napsali kustodi. Vždycky mi píšou, co se jako kdy stalo a píšou, bylo tady 50 magorů. Ale ono to znamená, že přišla 50 knih Magor a jeho doba. Ale jinak na ty pamětníky hodně k tomu odkazu nějakým způsobem vztahujeme. A protože jsme bývalá textilka, tak první výstava byla o textilu a tady vidíte, jak publikum angažuje nás. Protože jedna věc je, že nějakým způsobem zapojujeme publikum, ale někdy se publikum taky zapojuje trošku samo. A to, to je taky komentář z té knihy, kterou máme. Jako každý den jsou ty reporty a oni takhle upřímně my tam kolegové píšou, co zrovna publikum vyvádělo. A tohle bylo ještě slabý začátek, ta zamotaná hůl. Tak tady vidíte pamětníky, kteří pracovali dřív v té textilce, ve které máme tu kulturní instituci. Jsou to pamětníci Národního podniku Sukno a my jsme jim takhle pořídili tašky s tím původním logem ze 70. let a zapojili jsme do takové diskuze. Oni se zase mohli potkat, byli rádi, strašně rozuměli tomu, říkali takové slova jako loden a tak, jo, to je nějaká speciální terminologie pro vlákno a tady vidíte Erhardovu cukrárnu v Praze a tady Humpolec, velký nápis. Jo, tam ta výloha vlevo, tomu věnujte speciální pozornost, ono je to sice v cukrárně, ale dost to tam zapadlo. A tím vlastně jsme trošku se přiblížili pražskému publiku i jinak než jenom onlineově. Protože nám přišlo dobré udělat prostě takovou věrnou rekonstrukci, odkázat na tu původní textilní tradici. Tohle je výloha původně z roku 61, a převedená do současné doby. Tak pro nejmenší jsme si připravili speciální stavebnici, která je pro jistotu jenom u nás. A takže máme jistotu, že se budou vracet, je to inspirované špulkou, proto ten tvar dá se na tom sedět, skládat do sebe, a má to spoustu funkcí, se dávají na tom školy, unese to dospělého a je to takový velice populární prvek, se kterým si spoustu z nich vyhraje. Dneska tady někdo mluvil o tom, že má pografitovanou knihovnu, tak my máme takhle popsanou zeď, která se pak vždycky smaže na konci dne. A všichni se tam podepisují, od Krištofa Kintery až po různý prostě umělce a píšou nám tam různý vzkazy, tak já si v tom někdy ráda čtu, protože je to takový, myslím, dobrý způsob, že se tam můžou všichni na konci podepsat, než od nás odjedou. Tak, to je nějaký dlouhý teďka. Tak. Návštěvníci tady vidíte naše schody do depozitáře, jsou v něčem nepoučitelní, takže tohle je jeden z takových vzkazů, který se objevuje poměrně často. Tak jinak, co se týče návštěvníků, tak my cílíme na místní publikum, na celou republiku i na zahraničí, což je na instituci o jedné budově, na rozdíl od těch velkých gigantů poměrně vysoká ambice. Zatím se to daří a návštěvníci opravdu se k nám dostávají jak místní, tak i z jiných měst. My děláme dost průzkumy a tohle je také opět jeden z těch vzkazů, kde já pak na konci dne najdu, odkud ti lidi různě byli. A tak, takže takhle mi to kustodě přesně popsali. Tohle zrovna je jedna ze skupin, ze kterou taky hodně pracujeme a jsou to umělci samotní, protože se snažíme být platformou, kde poskytujeme příležitost i umělcům, aby mohli tvořit a třeba i vytvářet nové věci. Tak, tady vidíte naše publikum, který je nejobtížnější a to jsou návštěvníci byly v Humbolci, protože ta byla je od nás na dohled. A tam je vlastně takový nejméně jako to pro Progres, dá se říct, z naší strany, protože do té byly chodí spousta lidí a jsou to lidi, které umění vůbec nezajímá, z velké části. Takže my někdy jdeme takhle k nim. Ta burka, co tam vidíte, to je dílo Jiřího Černického, kde ona takhle sedí před bylou a prodává brambory. Někdo si nic nekoupil, kromě nás. Tak, říkala jsem, že máme jeden objekt, tak ten jeden objekt vypadá takto. Je to konverze bývalé textilky. Není, naštěstí to teda nebylo památkově chráněné, takže jsme tam mohli udělat všechny ty technologie a všechno to, co bylo potřeba bez nějakých větších komplikací ale komín máme úplně původní a z toho se nám podařilo udělat výstavní prostor a budou v něm videoartové a zvukové instalace, tak ty od února potom začneme a když uslyšíte D1, vždycky se na nás vzpomeňte, protože ty zácpy to je kvůli nám, to je prostě marketing, to je jako opravdu je to často proto, že lidi k nám sjíždí, jsou to jenom tři minuty z D1 a návštěvníků jsme už teď měli, jako jsou to opravdu velký tisíce, za šest měsíců to bylo šest tisíc lidí, takže když nejsme Národní galerie nebo Národní divadlo, což byli mý předchozí zaměstnavatelé, tak musím říct, že v Humpolci je to zdaleka jako vlastně nejvíc funkční a ten jeden objekt mě úplně stačí a budu hrozně ráda, když vy taky přijedete. Tak moc děkuju.